budeme chystat kachní prsa na takovej trošku netradiční způsob. Připravíme si marinádu, která se bude skládat z dobrý kikoman sojový omáčky. Do toho dáme trošku kvalitní mořské soli, nastrouhaný zázvor, dáme tam nasekaný chili papričky a med, který by měl být trošku propuštěný pro to, aby se ze vším dohromady smíchal, trošku olivového oleje. Uděláme si takový základ a vezmeme kachní prsa, kde tu kůži z vrchu jemně nařízneme, namarinujeme z jedné z druhé strany, necháme zhruba třeba 25-30 minut ležet a potom to jenom z prudka orestujeme z té strany, kde je kůže, zlehka z druhé strany zhruba 3-4 minuty dohromady a pak to dáme na takových 10-12 minut do trouby, podle toho, jestli je plynová nebo elektrická, vyndáme a podáváme a výborný je to s jasmínovou rýží. Perfekt. Mám to rád. Jako játra. Ty nejjemnější chrutí játra. Když Vláďa řekl o těch játrech, tak jsem si řekla, že to je fakt. Je zvláštní, jak to vypadá, jak to voní a jak to chutná. Jsou tři naprosto odlišní věmy. Korát.cz. No je to úplně jako famózní. Koukni na moji městičku. Takže asi to je dobrý. Tady kachínka byla moc dobrá. Byla strašně mňoučká, až toho normálně málo sím, tak jsem nemohl přestat.